Ahoj, děti. Probíráme stranu nadepsanou i prázdný kruh, a na řadě je třetí cvičení. Myslím si, že podobné cvičení již jste několikrát samostatně zvládli, proto si troufám vám to zadat samostatně. Opět, prosím, přečtěte zadání, přerušte video, samostatně vypracujte. A vraťte se. Ano, porovnáme řešení a uděláme si několik interaktivních cvičení. Dejte se do práce. Držím vám palce. Děkuji. Tak i já si musím přečíst zadání, abych věděl, co mám dělat. Říkej a vybarvi políčko s písmenem i. Dobře. Tak tady říká iglu. Máme to tady napsané. Ve slově iglu je i na začátku. Další kamarádka říká, že tohle je ingoust. Ve slově ingoust je i také na začátku. No. Indian. Pozor, Slovo indián začíná na i, ale má ho i uprostřed. Indián. Mm -hmm. No a co tady? Věděli jste, co to je? Někdo říkal, že je to čáp. Mm -mm. Oni jsou si nějak podobní, ale je to Ibis. A slovo Ibis má i na začátku a také uprostřed. Takže pamatujte si, to je Ibis. No a porovnáme řešení. Tak jo, to jsem zmeničil možná moc. Tak, iglu, i, inkoust, i, to máme dobře, indian, ano, na začátku uprostřed, ibis, na začátku uprostřed. Fajn. I vy máte takhle řešení. Výborně, jak si můžeme říct, že to máme správně. No a jdeme na ta interaktivní cvičení. Tak, obrázky na i. Ibis. Ingoust. Injekce. Indián. Iglů. A ještě jednou. Ibis, abychom si to zapamatovali. Fajn, to je první cvičení, druhé. Tak dobře poslouchejte kolegu a mějte již připravené pastelky. Ještě nemáte? Nevadí, já jsem je neříkal, že jo. Tak, už jsou venku. Jdeme na to. Injekce. Držíte v ruce žlutou nebo oranžovou pastelku, protože kolega říkal injekce. Inkoust. Pastelka říkal inkoust. Zelená. Oheň. Oheň. Iglů. Iglů. Ibis. Ibis. Červená pastelka. Erb. Erb. Modrá pastelka. Učitel. Učitel. Červená je ve vašich rukou. Indián. Indián. Ucho. Uhum. Slyšíš dobře. Ucho. Aktovka. Aktovka. Bezva. Tak jo, tak ještě třetí. A tady dávejte pozor, přijdou tři věci za sebou. Injekce. Indián. In coast. Zapamatovali. Tak barvu. Injekce. Indián. Ingoust. Další trojice. Indián. Inkoust. Iglů. Uh -huh. Barva. Indián. ingoust, Iglů. Máte v ruce červenou pastelku. Iglů. Injekce. Ibis. Aha. Uh -huh iglu, injekce ibis. A Agátka nás chválí, protože si to zasloužíte, protože jste perfektně procvičili všechno, co se týká vyhledávání písmene i.